Tak za prvé, buď pokorná a poctivá sama k sobě. Co ti nedá škola, to si sama poctivě nastuduj. Dělej zpočátku i to, co tě nebaví, protože jen tak najdeš sama sebe a tu pravou cestu. A taky pochybuj. Já vím, jak se dnes nosí asertivita a dravost, a kdo nemá názor, jakoby nebyl. Ale neboj se do téhle role teprve dorůst, protože v ní pak budeš přesvědčivější. Taky to je jedna z rad, kterou se dočtete na prvních stránkách knihy s názvem Novinářky. S 10 výraznými ženami české žurnalistiky, v ní o nástrahách profese mluví můj dnešní host, sama novinářka, televizní moderátorka Linda Bartošová. Lindo, vítám vás srdečně u nás na Vltavě. Dobrý den. Dobré dopoledne, moc děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače. A dobrý den, samozřejmě přeji i vám, vážení posluchači, společnost ve vizitce vám dnes bude dělat také novinářka Markéta Kaňková. Lindu Bartošovou všichni dobře znáte, protože roky byla jednou z hlavních tváří televizního zpravodajství. V interview ČT24 zpovídala známé osobnosti a pak přidala i nejprestižnější televizní pozice. Moderování událostí, komentářů a nakonec i hlavní zpravodajské relace Události. Ve věku pouhých 27 let dosáhla nejvyšších zpravodajských met. I proto mnohé překvapilo, když na konci loňského roku oznámila, že si bere půlroční volno. Neodpočívala v něm ale úplně, dokončila zmíněnou knihu, kterou předevčírem v Praze také pokřtila. Jak se žije ženám v ostrém konkurenčním mediálním prostředí, jak v něm přežít a vydobít si v něm své pevné místo, jak odolávat tlakům a nárokům profese nebo nevybíravým zpětným vazbám, které práci ve veřejném prostoru provázejí. Tak i na to se ptá svých kolegyň ve své knize. Nejen o tom, jak vznikala, ale také o tom, jak se s tím vším pere ona sama, se jí budu ptát v dnešní vizitce. Všem bojovnicím, to je dedikace, věnování, které stojí na první straně vaší knihy rozhovoru s výraznými českými novinářkami. A já se tady ptám, je novinařina pro ženu válka? V aktuálním kontextu je slovo válka samozřejmě velmi silný výraz, ale určitě je sérií bitev. To bych řekla, že rozhodně. A když jsme u těch bitev, kdy jste ve své kariéře svedla svou největší bitvu vy? Ta úplně největší byla asi ta poslední, to znamená rozhodnutí, o kterém jste už mluvila, a to rozhodnutí vlastně na nějaký čas ze všeho vystoupit, a to i z toho, co jsem si sérií těch bitev vlastně sama vydobila. To bylo asi nejtěžší. Jak složité pro vás bylo to rozhodnutí udělat a co nakonec sehrálo tu hlavní roli, že jste si řekla, ano, jdu do toho, udělám to? Můj zdravotní stav, můj zdravotní a psychický stav, což je podle mě věc, která by měla zastavit každého kdykoliv, za jakékoliv situace, byť je ta situace vlastně úplně skvělá, protože já jsem odešla z naprosto skvělých pořadů, z pozice, kterou bych si vůbec nemyslela, že ve svém věku budu mít. Takže to bylo to nejtěžší a dohnal mě k tomu prostě a jednoduše ten můj pocit v tom těle a v duši, který nebyl dobrý. Stres, vyčerpání, rozhozený spánek, nedostatek času na vaše nejbližší, i to, jak jsem se dočetla, byly důvody, proč jste se pro pracovní pauzu rozhodla. Řekněte mi, co konkrétně vás k těmto potížím na tu hranu vyhoření dovedlo. Byl to ten náročný objem práce, vražedné tempo, ve kterém my novinářky denodenně fungujeme, tlaky mediálního prostředí. Co konkrétně to bylo? Já myslím, že úplně všechno dohromady a u mě taky ten fakt, že já jsem začala v televizi pracovat ve 20 letech. Do 25 jsem u toho ještě vystudovala fakultu sociálních věd, žurnalistiku, takže jsem vlastně souběžně pracovala, studovala, což je vlastně běžný pro hodně lidí. Já to nechci nějak glorifikovat a samu sebe stavět na piedestal toho, že jsem toho zvládla víc než ostatní, to určitě ne. Ale přece jenom ten televizní tlak je velmi specifická disciplína a je to něco jiného, než pracovat někde trošku víc schovaně minimálně na tu psychickou kondici, řekněme. A já jsem to dlouho zvládala a vlastně mi to dlouho i vyhovovalo a prahla jsem potom těch příležitostí mít víc a víc, takže to byla samozřejmě z mojí strany naprosto cílená věc. Já jsem se chtěla posouvat, ale potom, když jsem poskočila o těch hodně kroků dopředu, což bylo dáno zejména situací covidovou a tím, že jsme museli uspůsobit různě personální obsazení televizní, tak jsem vlastně najednou už nemohla dál, když to tak řeknu, možná silněji, než si to zaslouží, ale zkrátka, asi bych mohla ještě dál nějakou dobu, ale nechtěla jsem pokoušet ty hranice toho. Takže kombinace toho, že jsem začala velmi brzy a bez přestávky jsem tam vlastně 8 let pracovala na různých pozicích, až na těch úplně nejvyšších a s těmi se samozřejmě pojí i hodně tlaku a pozornosti. A já jsem si potřebovala tak nějak všechno srovnat, jestli vůbec je tohle život, který chci žít, protože je velmi specifický ten život. A srovnala jste si to?
Rovnám si to. Rovnám si to. Ještě mám chvilku času si to úplně dorovnat. No, dospěla jsem hlavně k tomu, že si spoustu těch bitev taky jako vytvářím sama ve své hlavě a v sobě, že vlastně by mi měly věci být trochu víc jedno, když to takhle řeknu velmi lapidárně, že já fakt strašně moc řeším to, aby všichni se mnou byli spokojení s mým výkonem, s tím, co říkám, jak to říkám a tak dále, a to prostě není možný. Takže asi jedna z věcí, ke které jsem dospěla, je ta, že se opravdu nikdy nezalíbím všem a spoustu diváků nebo posluchačů nebo kde budu působit v budoucnu, uvidíme, tak pokud se mnou nebudou spokojení, tak ano, člověk dělá chyby a je potřeba si je zreflektovat, ale zároveň je potřeba se tím nenechat úplně srazit na kolena, protože vždycky se někomu nebudete líbit. Znamená to tedy, že se nehodláte vrátit do České televize? To vůbec neříkám. Já určitě chci působit v médiích a zkrátka to úplné finální rozhodnutí ještě musíme vytvořit taky spolu s lidmi na Kavčích horách a dál bych o tom asi nechtěla mluvit. Dobrá, tak z jiného soudku. Chci, abychom já i moje děti vyrůstaly ve společnosti, kde říct, že nemůžu, je projev síly a ne slabosti, řekla jste. Dal vám někdo v práci či ve vašem blízkém okolí najevo, že vaše rozhodnutí bylo nebo je výrazem slabosti? Rozhodně. Zejména vlastně z toho pracovního prostředí, a to nemyslím jenom Českou televizi, ale tak obecně se vlastně vytvořila diskuze, což je zdravé, vytvořila se diskuze o tom, kdo má vlastně právo na syndrom vyhoření, což podle mě není úplně férová diskuze, protože to mnoho, řekněme třeba i starších novinářů, rámuje tím, že oni takhle fungují celou dobu vlastně a neměli vůbec prostor si třeba ani pomyslet na to, že by si vzali takovouhle pauzu, což já obdivuju a naprosto nechci nijak snižovat jejich pracovní nasazení. Přesto si myslím, že mladí lidé v dnešní době mají těch tlaků opravdu hodně naráz a je to nepřenosná zkušenost a bagatelizovat ji tím, že tak si zkrátka si ty sociální sítě smažte a možná budete mít trochu volněji v hlavě, úplně nejde, protože žijeme to, co je teď. A je to opravdu hodně věcí, které si v sobě musíte jako mladý člověk, který třeba vstupuje do veřejného prostoru svojí prací, srovnat a nějak se k tomu postavit a neustále pod palbou informací, věmů a věcí, které musíte zkrátka v sobě zpracovávat. Takže ta situace je specifická a přijde mi, že je občas trochu neférově posuzovaná starší generaci. Mě ale zajímají ty důvody, nebo jak to vnímáte vy, proč podle vás nemůžeme v dnešní společnosti prostě říct dost, už nemůžu. Proč je nám pak říkáno, že jsme nedostatečné, nebo že je s námi něco špatně? Protože se hrozně glorifikuje ten výkon. To, že někdo opravdu zvládá hrozně moc věcí najednou v permanentním tempu, jak se říká, pracuje od nevidím do nevidím, je věc, která je obdivovaná a část mě ji vlastně obdivuje taky, protože já jsem vychovávaná pracovitým prostředím, řekněme, rodinným, takže já to v sobě mám taky a na druhou stranu si myslím, že není zdravé i v té společnosti dávat lidem zprávu, že pokud tohle tempo vysoké nezvládají, pokud jim z různých důvodů nevyhovuje, pokud třeba zanedbávají rodinu nebo sami sebe, takže jsou něco míň, tak to mě štve, takhle to nechci. A nechci to ani pro svoje děti. Rozumím a přidávám se k tomu i svým vlastním hlasem. Zpět k vaší knize, kterou tady spolu dnes budeme v průběhu dalších 50 minut našim vltavským posluchačům představovat. Vy v ní velmi, řekla bych, detailně a neúprosně stopujete právě i možné principy nebo strategie, jak se s tím tlakem, s tím konkurenčním prostředím vyrovnat. A zajímalo by mě, jak důležité je pro vás osobně udržet si nad tím vším nadhled, mít smysl pro humor. A jestli vy sama se dokážete zasmát sama sobě, nebrat se vážně, vlastně i když jde o vážné, často existenční nebo existenciální věci, jde nám o profesi, jde nám o živobytí, jde nám o to se uživit, vydělat peníze, také nějak uplatnit svoje vlastní talenty. Realizovat se. To je taky jedna z věcí, na kterou teď přicházím v tom volnu, že a říkali mi to vlastně hodně i blízcí v poslední době, protože jak jsem se poměrně mladá dostala k velmi seriózním věcem, kde je potřeba hodně zodpovědnosti. Prostě když se objevujete v těch pořadech, které jste zmínila, tak máte hodně zodpovědnosti vůči divákům, vůči té veřejné službě jako takové.
takže já jsem hrozně zvážnila a vlastně jsem vůbec se nechovala a nepůsobila jsem, ani jsem nepřemýšlela jako 26-letá nebo 27-letá mladá žena, ale měla jsem pocit, že musím být pořád 100% a 100% seriózní a trochu mi ten smysl pro humor chyběl, si myslím, v mnoha momentech. Teď ho máte? snažím se ho znovu v sobě objevovat, nebo spíš takovou tu lehkost. Samozřejmě v té práci máte nějakou roli a musíte působit nějak a vystupovat nějak, ale přece jenom je tam ještě ten život mimo a jinde, který nemusí být tak vážný a těžký. Mluvili jsme o tom, že jste, Lindo, našla odvahu udělat ten krok a vzít si půlroční volno. Pokud se nemýlím, teď právě máte za sebou čtvrtý měsíc. Co jste během těch 4 měsíců udělala? Cestovala jsem, uzdravovala se tak nějak na všech možných frontách a přemýšlela jsem o sobě hodně, i o okolí, i o tom pracovním prostředí, o kterém vy jste mluvila, jako obecně, jak jsme si ho nastavili my tady jako česká společnost, jak chci fungovat dál, kde jsou moje chyby, limity, mezery v komunikaci s lidmi, protože je mám a vím to a člověk často v tom tempu se v sobě nemá šanci tolik pohrabat, jako když se ten prostor vytvoří. Byla jsem s rodinou, byla jsem v přírodě, četla jsem a hodně jsem se věnovala té knížce. Chtěla jsem jít tím, že jsem si tady dovolila tento luxus, si to volno vzít, protože samozřejmě luxus to je a já to vím, uvědomuju si to a můžu si to dovolit, protože jsem si ještě v životě nevytvořila ty, řekněme, ne mantinely, ale zkrátka někoho, o koho bych se musela starat, nebo třeba hypotéku, kterou bych musela platit, takže vím, že je to luxus. Tak teď jsem se v tom trošku ztratila. Zkrátka dělala jsem hodně věcí a opečovávala jsem tu knížku. Ano, to jsem chtěla říct. To, že jsem si dovolila ten prostor, tak jsem se ho snažila věnovat i té knize. To znamená, chodila jsem a chodím na rozhovory, kde mi to dává smysl o té knize a o tom tématu mluvit. A snažím se komunikovat hodně i se čtenáři a čtenářkami, které tu knihu čtou, na což bych asi v běžném zpravodajském provozu neměla tolik čas. Jaké jsou ohlasy na vaší knihu? Jaké jsou reakce? No, překvapilo mě, jak moc vlastně upřímný a autentický jsou. Já jsem si dlouho neuvědomovala, že mám opravdu knihu, že jsem vydala knihu. Samozřejmě těch knih je v prostoru možná víc, než by mělo být, ale přece jenom, když člověk skutečně sebe vloží na ten papír a ono to pak vyjde a drží to v ruce, tak je to krásný pocit. Ale pořád nepřicházelo takové to, já mám knihu a mám radost. Pořád se to nedostavovalo a všichni kolem mě vlastně, tak máš knihu, kterou lidi čtou navíc, tak to je super. A pořád nic. A potom začaly chodit zprávy od těch, zejména tedy třeba mladých novinářek nebo žen v médiích, že jim to nějakým způsobem pomohlo, když se vydávali na první rozhovor, když měli těžkou chvíli ve studiu, bylo při studiu žurnalistiky, anebo naopak už ženy, které v médiích působí a psali mi třeba, kdyby mi bylo 20 a tahle knížka na trhu byla, tak by to bylo o něco jednodušší. A v ten moment to přišlo. Ten moment přišlo to, že jsem si řekla, jo, tohle vlastně, je tam spoustu chyb v té knize, jako míněno, že bych tam třeba chtěla mít mnohem víc žen a chtěla bych tam mít mnohem víc témat, ale je to, myslím si, dobrý první krok k otevření důležitého tématu. Pro koho jste knihu vlastně psala? Psala jste ji pro sebe, pro své ženy, kolegyně, nebo třeba i pro své mužské kolegy, kteří jsou ostatně také jedním z témat té knihy? Ano, ano. No úplně na začátku jsem ji psala asi zejména pro ty mladé ženy v médiích, řekněme, nebo ty, které o tom uvažují. Ale můj kamarád Filip Titlbach z deníku N, který taky vydal knihu nedávno, tak mi říká, už mi zakázal, abych říkala, že je to pro mladé holky novinářky, protože on říká, je to úplně pro všechny a je to třeba právě i pro muže ve středním věku, zejména zkrátka pro lidi úplně jako jakéhokoliv věku a generace a smýšlení, protože je tam spoustu témat, která se zdaleka nedotýkají jenom té novinařiny a já už jsem si to dovolila taky říkat, protože téma péče, téma skloubení mateřství s kariérou a tak dále se týká ženy vlastně v jakékoliv práci nebo v jakémkoliv oboru. Takže teď už říkám, že je pro všechny. A pro mě samozřejmě taky.
Že je kniha novinářky pro všechny, říká právě teď můj dnešní host ve vltavské vizitce. Mám radost, že naše pozvání přijala výrazná tvář televize, české televize, veřejnoprávní televize, Linda Bartošová, která, jak říkala, opečovávala v posledních 4 měsících nejen tuto krásnou růžovou bílou knihu, ale také sama sebe. Dala si ten čas si trochu odpočinout. A já se zeptám, je třeba i hudba něco, u čeho si odpočinete? Rozhodně, rozhodně. Pro mě je hudba velmi výraznou součástí mého života a v nejrůznějších chvílích, ať už radosti, smutku, čehokoliv, mi hodně pomáhá. Radost, smutek, jaké emoce v sobě nese první skladba, kterou jste pro nás vybrala, Do My Thing, od zpěvačky a producentky Eriky de Cassie. Erika je původně portugalského původu, dánská zpěvačka, producentka a skladatelka. Tu píseň, kterou jsem vybrala, Do My Thing, je z jejího prvního studiového alba Essentials, které vydala v roce 2019 a zpívá v ní o ženě, která chce jít sama do klubu, bavit se, aby na ně nikdo nekoukal. Dance like nobody is watching, tam mimo jiné zpívá, aby zkrátka mohla být sama sebou a pokud jí někdo naruší tu energii, tak ať jde pryč. A přišlo mi to vlastně docela příznačný jak k tématu té knihy, tak i často k mému osobnímu prožívání, protože bych taky někde chtěla být neviditelná a dělat si, co chci. Interview ČT24, Události, komentáře nebo hlavní zpravodajská relace České televize Události, tam všude jste mohli ještě donedávna vídat půvabnou mladou novinářku a televizní moderátorku Lindu Bartošovou, která je hostem dnešní vltavské vizitky. O tom, jak se ženám novinářkám žije v mediálním prostředí, jak těžké je se vypracovat a co vše to sebou nese, na to se ptá ve své aktuální knize novinářky, kterou předevčírem v Praze pokřtila, a i o ní teď budeme mluvit v nadcházejících minutách rozhovoru. A já se tady Lindo ptám, kdy se ve vás zrodil nápad na tuhle knihu rozhovorů, jak dlouho ve vás zrála? No on se zrodil, nebo takhle, ten impuls k tomu udělat knihu se zrodil v hlavě někoho z Albatros Media, z nakladatelství, ale ta původní nabídka zněla jinak. Zněla tak, abych napsala knížku pro takovou tu young adult kategorii čtenářů a čtenářek, to znamená mladé, teď to nechci kategorizovat, ale zkrátka řekněme do nějakých 25 let, o sobě, o mé cestě, o mém příběhu, a bylo mi tehdy 26, bylo to 13. března 2020, což si pamatuju, protože 13 je moje osudové číslo, mám ji i vytetovanou. A já jsem si říkala v ten moment, že to ještě není ten čas, to prostě cítíte občas intuicí a něčím v sobě, že něco může možná přijít později, že to ještě zkrátka není ono. A to byl tenhle ten moment, ale na druhou stranu, vždycky jsem nějakou knížku chtěla udělat, nebo když jsem byla mladší, tak jsem chtěla i psát knihy, což uvidíme, jestli se někdy zhmotní nějak víc. Každopádně jsem to v sobě nosila a říkala jsem si, tak pojďme to nějak přetvořit, udělat to nějak jinak, tak aby to nebylo jenom o mně, ale pro někoho, o někom jiném třeba, a samozřejmě část mě tam v těch otázkách je logicky taky. No a napadla mě tahle kniha, protože i mě, kdyby bylo 20 a měla bych jí, tak si myslím, že by mi bylo trošku líp, že bych věděla, že v těch pocitech nejsem sama, které jsou na začátku opravdu často trýznivé, protože se bojíte hrozně věcí logicky. Tak já myslím, že těch 10 úžasných schopných žen, se kterými jste mluvila, to jasně dokazují, že všechny nějakým způsobem se musely probojovat k tomu, kam dospěly, a že rozhodně neměly na růžích ustláno. Mluvila jste o otázkách, nebo otázky jsou prostě předmětem celé té vaší knihy, ostatně i předmětem vašeho profesního života. Řekněte mi, které byly ty naprosto hlavní, stěžejní, primární, které jste chtěla položit? Asi hlavně otázky směřující k těm strategiím, které jednotlivé ženy volily pro to, aby v té práci nakonec byly dobré a aby se v ní i dobře cítily. Takže u každé z nich je samozřejmě ten příběh trochu jiný a já jsem měla určité společné pilíře otázek, na které se chci ptát, ale zároveň jsem to samozřejmě uspůsobovala těm individuálním příběhům a osobnostem. Ale já jsem zkrátka chtěla, aby až zejména tedy, protože tehdy jsem v hlavě skutečně měla tu mladou novinářku, aby až to ona vzala do ruky, tak aby našla odpovědi na to, jak nestratit odvahu, jak se
zeptat na otázku v úplně prvním rozhovoru a neutíct z něho, jak zvládnout to, když vás třeba někdo neférově posuzuje, což se děje a bude dít asi stále. Zkrátka, aby dodala sílu, no, takže jsem ty otázky hodně formovala tímto směrem. S jakými strategiemi jste se setkala, nebo možná která z těch strategií vám osobně přišla nejbližší? Nebo se podobá třeba té vaší, kterou jste si v postupem času nějak vybudovala? Která z těch žen má podobnou strategii jako já? Nebo jakou strategii máte vy, abychom to otočili? Dobře. Já jsem dlouho mlčela, řekněme, v tom svém životě. Spíš jsem okoukávala a poslouchala kolem sebe. A hodně jsem se bála cokoliv říkat na hlas. Než jsem promluvila třeba na poradě, tak to trvalo dlouho. A postupně jsem dorostla do toho, že už nechci mlčet v ničem. Že už chci být víc odvážná a že chci být autentická v tom, co říkám a upřímná, i když to mnoho lidem kolem mě nebude úplně konvenovat, nebo se jim to nebude líbit, nebo jim bude připadat, že jsem na to moc mladá, což se taky děje. Takže asi moje strategie je upřímnost, kdybych to tak řekla. A myslím si, že se musím ještě naučit vlastně tu strategii zvládat i od ostatních samozřejmě, takže... No, takže upřímnost asi na všech frontách, pokud možno. Vy v knize v mnoha těch rozhovorech kladete otázku, jaké vybavení, jaký soubor vlastností by měl člověk, mladý člověk, konkrétně ve vašem případě žena, mít, čím vším disponovat, aby právě byl schopen v tom mediálním prostředí obstát. Jaký je ten soubor vlastností? U každé z těch žen je trochu jiný, ale... Asi, aby člověk tolik nebojoval, tak asi musí mít v sobě určitou jako zatvrzelost a zarputilost, pracovitost rozhodně, trpělivost, odvahu. Musí mít ostré lokty, je ta zmiňovaná asertivita, o které jsem mluvila hned v úvodu. Jak se s tímto vypořádat? To je právě ono, protože já si myslím třeba, že já je nemám. A já to nezmiňuji tak, že v tom smyslu, že kdo je má, tak je to pejorativně míněno z mojí strany. To vůbec. To je prostě fakt. Někdo je má, někdo ne. Já je moc nemám. Já jsem se to spíš tak nějak vždycky jako vyčekávala, mám pocit. Jako nikdy jsem vyloženě si nebyla říct, chci dělat to a to. Že to nějak prostě přišlo. Ale samozřejmě strategie jsou i jiné. A říkat si o ty věci. A je to taky správně. Jo? Jenom já jsem to nikdy neměla a myslím si, že zase to, že je nemám a že mám třeba jiný soubor vlastností, že si myslím, že jsem celkem citlivá a empatická, zase může zahrát na jinou strunu někde jinde v té práci. A to je právě ono. Jsme organismus plný různých lidí a proto bych nechtěla, a zmiňujeme to i v rozhovoru s mladou generací novinářek, že ve společnosti taky nejsou jenom lidi, kteří mají ostrý lokty. Zaplať pámu za to. Zaplať pámu, ano, a kteří jsou prostě tvrdí. A myslím si, že média vlastně odráží společnost, nebo že je to jedna spojená nádoba. Takže v momentě, kdy tam budou jenom tvrdáci, tak vlastně nebudou obsahovat celou tu škálu té společnosti. Ale mohu i ze své vlastní zkušenosti říci, že pro jemnější nebo jemněji založené lidi je velmi tvrdé a drsné vlastně v tom obstát. Je to tak? Proto to říkám tak upřímně, jak jenom dovedu, ale zároveň... A nikdo se s vámi nemaže a nikdo na to ohled nebere. Ne, nebere. Ale vyslovuju to přání, že by se to třeba mohlo měnit, protože mám pocit, že opravdu ta mladá generace lidí je mnohem citlivější a empatičtější. A nerovná se to línější a neochotnější dělat věci. To je ten základní rozpor, který si myslím, že vznikl často v těch debatách mezi nějakou mladší a starší generací. Že to není o tom, že chceme pracovat míň. Spíš je to o tom, že chceme pracovat v takovém jako otevřenějším prostředí, kde se víc lidi naslouchají a možná je tam méně hierarchie a tvrdosti. A vy opravdu, Lindo, věříte, že tohle to se může změnit nebo že se to mění? Já pracuji v rozhlase 10 let a můžu vám naprosto upřímně říct, že se nemění vůbec nic. No.
Já jsem hodně asi v něčem naivní ještě. Asi tak bych to uzavřela. Dobrá, jste naivní, jak jste sebevědomá, protože sebevědomí je nezbytnou součástí pro to, aby člověk tuhle práci mohl dělat, aby mohl vystoupit ven, vstoupit do veřejného prostoru a takzvaně nést svou vlastní kůži na trh, stále znovu, každý den obhajovat své výkony. Trochu z vašich výstupů mám pocit, že sebevědomí, byť jste opravdu velmi schopná, jste krásná žena, možná trochu bojujete. Zajímá mě, je to tak, vnímám to správně. A odkud se bere třeba tahleta možná nejistota nebo úzkosti? To jsem taky četla v jednom rozhovoru, že bojujete s úzkostmi. Odkud se to bere? Tak asi Freud by vám řekl, že je všechno. Ano, já Freuda často čtu, hodně se jim zabývám a řeším vlastně stejné věci jako takže vy. Takže asi něco tam taky určitě bude, ale... No, já myslím, že jsou prostě... Samozřejmě je víc typů lidí, ale v tomhle jsou v zásadě dva typy lidí. A já prostě o sobě hrozně pochybuju, no, tak to je spojený s tím, ale zároveň už to sebevědomí, myslím, že nacházím poměrně. Mně bude za rok 30 let a myslím si, že už je to mnohem lepší, než to bylo dřív a že i to, že jsem si dovolila vlastně vydat tu knihu, je znakem toho, že to sebevědomí už postupně získávám. Mohu se zeptat, jak ho budujete? Četla jsem i, že chodíte na terapii, nebo jste chodila? Ne nějak hodně, tam jsem si spíš řešila právě to, jestli mám vlastně právo si vzít to volno. Jak ho nacházím? Asi postupně v uvědomění si toho, že mám prostě hodnotu jako člověka, že ji nepotřebuju tvrzovat ostatními, což občas samozřejmě na těch sociálních sítích děláme všichni. Ale je to fakt práce hrozně ve vás samých. Prostě nikdo vám to jako neprodá, ani vám to jen tak nedá. Prostě to je to každodenní práce. No. I o tom, jak nalézat a upevňovat své sebevědomí v tom kolosu mediálním, v těch všech tlacích, je vaše kniha. Mně se velmi líbilo, že vy se třeba i ptáte svých kolegyň, jak si před konkrétními výstupy dodávají sebevědomí. Vy třeba v té knize zmiňujete, že pomoci může třeba i oblečení. Vy operujete s pojmem power wear. Čím se dodáváte sebevědomí před výstupem vy? No, to oblečení třeba pro mě konkrétně je důležitý. Já jsem se na to ptala Světlany Vitovské, pro kterou zase není, ta to vůbec neřeší. A podle mě je to už tím, že je v těch médiích dlouho a to sebevědomí má sama o sobě a ví, že dělá dobrou práci. Já jsem si to často, když jsem věděla, že budu mít třeba ve studiu tři muže politiky, tak jsem si ho prostě dodávala tím a říkám to otevřeně, že jsem si vzala kostým, protože vás to tak trochu... Dorovná. Ještě tam samozřejmě u mě byl velký věkový rozdíl, takže to prostě ta dynamika, ať se můžete snažit jakkoliv, tak tam prostě je jiná, když je tam 26-letá mladá žena a 50-letý politik, to prostě, a nikdo za to nemůže, to je prostě jako fakt. Takže já jsem si to tím oblečením docela často dodávala, nechtěla jsem moc nosit pastelové jemné barvy, ačkoliv zdravím moji babičku, tu to moc mrzelo a pořád mi říkala, že nosím moc tmavé barvy, ať nosím světlejší. Ale já jsem měla pocit, že mě to tak jako naivizuje a nechtěla jsem to dělat. A to je, ano, to je celá taková teorie, řekněme, toho power dressingu. Je to docela zajímavý, doporučuju se na to podívat. Říká Linda Bartošová z dnešní vizitky. Ještě připomenu, co jsem zatím nepřipomněla, že samozřejmě dotazy, jestli nějaké máte, nebo ještě v průběhu další půl hodiny budete mít, samozřejmě můžete zasílat do naší e-mailové schránky s adresou vizitka@rozhlas.cz. A my teď, Lindo, opět navrhuji, pojďme k hudbě. Vybíráte pro nás další píseň, tentokrát s produkcem rapera Jangalína a hudebnice FKA Twix. Ta píseň se jmenuje Bliss, takže se zeptám, proč se ocitla na vašem výběru. Je to novinka z nového alba Stardust, právě Young Lina, a já mám hrozně ráda jak jeho, tak britskou producentku, tanečnici a zpěvačku FKA Twix, je podle mě úplně úžasná. Takže pro mě je to kombinace dvou hudebníků, které mám ráda, které jsem tady chtěla posluchačům představit. A doporučuji se podívat na klip, který je takovou skvělou punkovou svatbou.
na stanici Českého rozhlasu Vltava. Doufám stále posloucháte dnešní vizitku. Jejímž hostem je mladá novinářka, reportérka, televizní moderátorka, tvář hlavních zpravodajských pořadů České televize Linda Bartošová, která žurnalistiku vystudovala na Pražské fakultě sociálních věd Karlovy univerzity v Praze a už za studií sbírala zkušenosti v tištěných médiích, konkrétně v pardubickém deníku. A mě proto, Lindo, zajímá, proč jste se rozhodla pro televizi a ne pro působení právě v tištěných médiích, kde jste začínala. Tištěná média vám byla málo? To ne. Ve mně se tak celý život míchají dvě polohy, introvertní a extrovertní, takže jsem si dlouho nebyla jistá, nicméně potom vlastně v tom období, kdy jsem se rozhodovala, nebo kdy jsem pak i ve 20 letech nastupovala do České televize, tak jsem byla spíš v té extrovertnější poloze a vlastně mě začalo bavit pracovat s hlasem, s tělem, trochu s tím výrazivem, což prostě logicky v televizi jde víc. Takže jsem se rozhodla pro tu televizní cestu a měla jsem i audiovizuální specializaci právě na fakultě. Takže se to tak nějak propojilo všechno. Ale teď paradoxně, jak jsem starší, tak, nebo ne paradoxně, ale prostě jak jsem starší, tak mě čím dál víc baví ty intimnější formy a polohy a vlastně hrozně mě bavilo dělat tu knížku, kde na mě nikdo nekouká, kde vedu ty rozhovory jenom skutečně v intimitě a soukromí. Takže možná to nebude úplně poslední takový projekt a budu třeba psát víc, uvidíme. Vy jste do České televize nastoupila v roce 2013, tehdy jste se stala členkou zahraniční redakce. Na jakých tématech jste začínala? To až později. Já jsem začínala úplně v takovém náborovém oddělení vlastně, nebudu vysvětlovat, je to složitý, v takovém archivním oddělení, tam jsem byla půl roku a potom jsem se vlastně, když jsem se aspoň částečně základně osvědčila, že jsem schopná některé věci zvládnout, tak jsem se dostala na zahraniční směnu České televize, na ten velín, na ten do toho Bzukotu. A já jsem spíš než na tématech jsem prostě zpracovávala takovou tu denní agendu zahraničního zpravodajství. Psala jsem ty krátké texty, které čtou moderátoři, následně pak ty namlouvané příspěvky, které běží v tom kontinuálním zpravodajství. A to jsem vlastně dělala docela dlouho, bez toho, aniž bych se vůbec dostala na obrazovku. To přišlo třeba po dvou letech, kdy jsem začala výjíždět na zahraniční vstupy. Tehdy jsme předsedali V4, takže tady bylo hodně takových těch summitů, takže jsem začínala v Černínském paláci, si pamatuju, byl úplně můj první vstup. Takže jsem pokrývala takové ty věci, kde se spojilo zahraničí a domácí scéna, protože než vyjedete z té zahraniční směny ven na nějakou cestu, tak to trvá. Musíte se trošku etablovat jako redaktor, jako reportér. Takže to přišlo zase až za nějaký čas. A to jsem doprovázela hlavně politiky, premiéra, ministra zahraničí. Pak jsem začala pokrývat bruselské summity. Takže takové střípky té zahraniční agendy, ne, že by bylo jedno téma, na kterém bych pracovala. Před dvěma lety jste se stala hlavní tváří, nebo jednou z hlavních tváří těch výrazných a zásadních zpravodajských relací České televize. Už tady dnes padly události, komentáře, posléze i ta hlavní relace, tedy Události České televize. Myslím, že ještě předtím jste začala moderovat interview ČT24, můj oblíbený televizní pořád. Můj taky. No, teď mi možná odpovídáte už na mou otázku, ke které mířím, ve kterém z těch formátů jste nejvíc doma? Ty rozhovory mě baví nejvíc. Ty rozhovory, kde člověk nemusí koukat na čas, protože v tom denním zpravodajství je to často opravdu rozhovor o ploše 5-6 minut servisního charakteru, kde se toho prostě zkrátka tolik nedozvíte. A mě hrozně baví, možná i právě proto, jak se ve mně střídají ty dvě polohy, ta víc vevnitř a ta víc ven, tak mě hrozně baví mít možnost se do toho člověka nebo do toho tématu podívat víc. A to umožňuje v aktuálním nastavení televize jenom pořád interview. Jaký typ rozhovoru nebo jakých témat a problematik vlastně vás nejvíc zajímá? Kde jste nejvíc doma? Je to právě ta politická realita, ať už česká nebo zahraniční, nebo jsou to spíš společenské fenomény, nebo třeba si sáhnete i do kultury? Hrozně záleží na zrovna agendě, tématu a typu osobnosti. Vlastně potom mi ani tolik nezáleží na tom, která z těchto oblastí to je. Přiznám se, že moc nejsem kovaná v ekonomice nebo v energetice, v těchto oborech, tam mi to moc jako nejde. Tam mi to trvá vždycky díl, ta příprava. Ale vlastně mě asi nejvíc baví lidi.
když to takhle úplně shrnu. A je jedno, co zrovna dělají. Samozřejmě k lidem z kultury nebo společenské agendy se můžu stavět mnohem empatičtěji a citlivěji než v případě politiků, logicky. No a tam se asi cítím nejlíp. Otázka je, jestli se pořád potřebujete v těch rozhovorech cítit dobře, že jo? Protože i politické rozhovory, kde vám je nepříjemně, vás posouvají zase někam jinam. Asi nelze se cítit se všemi respondenty dobře, jak mohu říci i ze své vlastní zkušenosti. U rozhovorů je zásadní příprava. Myslím, že na tom se určitě shodneme. Ostatně moderátorka Světlana Vitovská ve vaší knize mimo jiné popisuje, vy se jí na to ptáte, jak postupuje při přípravě svých interview. Pro ní je zásadní první otázka. Co je při přípravě důležité pro vás? Odkud začínáte? Jak na to jdete? Ta první otázka je pro mě taky důležitá, ale já mám spíš takové vždycky tři okruhy nebo tři majáky, řekněme, které v tom rozhovoru musím mít, které souvisí nějak s tím hostem nebo s tím tématem a kde vím, že se chci pohybovat, že mám vlastně nějakou základní strukturu. Pak to asi znáte sama. No, mám tady 9 stran scénáře před sebou. Často ji prostě opustíte a vydáte se, tam popisuje pak zase Daniela Drtinová, na volné moře, což vám ale umožňuje až zkušenost. A já myslím, že ještě jsem těch rozhovorů neudělala tolik, abych mohla tolik improvizovat, jako třeba Světlana. Takže já opravdu potřebuju mít ty tři pevné body, kolem kterých se točím. Světlaně Vitovské stačí podle vaší knihy 2 A4 s otázkami a poznámkami po stranách. Jak velkou a vydatnou přípravu se dělá Linda Bartošová? Kolik A4 je to u vás? Samozřejmě záleží pak i na velikosti písma a tak dále, což tam Světlana říká taky. Je to takový vtipný detail. Já mám víc stránek. Já mám takových nějakých 4 až 6. Většinou kolem 6 stránek jsem mívala na to interview, protože jsem se strašně bála, že prostě dojdou otázky a bude to průšvih. Rozhovor má 2 hlavní fáze, přípravu a pak ten výkon ve studiu. Daniela Drtinová v knize mluví o tom, že je svým založením introvert a nejvíc ze všeho jí právě zajímá a baví ta fáze přípravy, čili studium, rešerše, fáze psaní. Ten extrovertní výkon moderace je pro něj svým způsobem nepříjemný. Ona se k němu musí nějak vyhecovat, vlastně donutit. Není to něco, co je jí zkrátka její osobnosti a temperamentu blízké. Jak tohle máte vy? Jste spíš člověkem přípravy anebo toho tvrdého studiového výkonu, té akce, kdy se rozsvítí kamery a vy jedete? Záleží. Když to byl rozhovor s politikem v přímém přenosu a nemuselo to být jenom interview, tak jsem se té exekuce samozřejmě velmi bála. Je to prostě nepříjemný minimálně ze začátku, když víte, že třeba půjdete do nějaké konfrontace, což je častá věc. Ale když je to pak člověk, na kterého se těším vyloženě z různých důvodů, tak mě ta fáze exekuce baví víc než ta příprava. Na koho jste se těšila nejvíc vůbec? To fakt nemůžu říct, hrozně bych chtěla vypálit jedno jméno, ale to se opravdu nedá říct. Tak jinak, s kým byla nejostřejší konfrontace? Nejostřejší konfrontace? Tak to byla asi většinou z politiky, s panem Babišem nebo s panem Okamurou. Tak. Ano, příjemní pánové. Lindo, pojďme se od interview ČT24 vrátit zpět k událostem, protože pokud se nemýlím, tak to je bráno jako ten úplně zpravodajský vrchol, ten top. Jaké pro vás je moderovat události? Nebo bylo? Tak. A možná bude. No, já jsem je nemoderovala až zas tak dlouho, to je potřeba říct. Já se teďka trošku stydím, protože vy mě představujete jako tvář zpravodajských relací. Já tam vlastně teďka už 4 měsíce nejsem, tak si přijdu trochu hloupě. Nicméně ano, dělala jsem to vlastně rok a půl, dá se říct. Ano, rok a půl. No je to určitě vrchol hlavně z té symboliky té věci, je to prostě, vystřídali se tam nejznámější televizní tváře a největší moderátoři a vlastně ve světě je to tak, že se k tomu opravdu dostanete až po x letech, kdy už máte ty šediny. Tak já jsem se tam konstelací věcí a situací, které se prostě vytvořily, ocitla poměrně brzy ve svém věku a ve své kariéře. No, byla jsem strašně nervózní samozřejmě, když jsem tam začínala. Ale potom člověk, když už si zvykne na ty televizní zákonitosti, které v tom studiu jsou, na to, že musí být opravdu 100% v tom výkonu, protože tam jste jako ten člověk, který předává informace, konkrétně v tomto formátu pořadu. Ne jako nic víc, nemáte tam vůbec dávat nic ze sebe.
tak mu ze sebe myslím samozřejmě energii a tak dále, ale ne svůj názor nebo něco. To prostě často, i když nechcete, tak třeba nějaké vaše vidění světa třeba dostane. V těch rozhovorech se tam dostane, ale v těch událostech prostě ne. Tam jste ten člověk důvěryhodný, který má předat ty informace. Takže když se tohle naučíte, tak to pak až zas podle mě taková extrémní věda není. Doufám, že se na mě teď nebude nikdo zlobit, ale prostě jsou tam těžší formáty na pohotovost a tak dále, protože když pak moderujete kontinuální zpravodajství a všechno se změní, protože se něco stane a musíte absolutně improvizovat x hodin v kuse, tak to je opravdu náročná disciplína. Vrátím se teď k jednomu drobnému detailu nebo velmi takové vtipné příhodě, která mě pobavila z vaší knihy Novinářky. Daniela Drtinová v ní velmi vtipně líčí trapas, který se jí stal, když poprvé moderovala denní zprávy. Ota Černý ji tehdy narychlo poslal zaskočit za moderátorku, která onemocněla a ona neměla absolutně čas si to vyzkoušet a tak nestíhla číst čtecí zařízení, takže zatímco četla zprávu o intifádě, za ní běhali nosorožci. Stalo se vám někdy při moderaci událostí něco podobného? Při moderaci událostí ne. Asi jsem to nedělala dost dlouho na to, aby bych tam měla takovýhle výbuch. Aby vám mohli za zády běhat nosorožci. Ne, to ne. Ale v tom denním zpravodajství se mi stalo x takových drobných věcí. Zapomněla jsem otázku, nebo respondent zapomněl, na co se ho ptám. A já jsem mezi tím tu otázku zapomněla taky, protože už jsem řešila x dalších hostů, které budou potom. To bylo právě nějaké speciální vysílání. Zapomněla jsem jméno člověka, se kterým jsem se chtěla loučit. Prostě to se stane, jako není to dobře samozřejmě, ale je to, myslím, lidský. Říká Linda Bartošová, televizní reportérka, moderátorka, novinářka, se kterou v dnešní vltavské vizitce mimo jiné představujeme její knihu Novinářky, která před krátkým časem vyšla v nakladatelství C Press. Krásná mladá žena, úspěšná novinářka Linda Bartošová nám dělá společnost dnešní vltavské vizitce. Do našeho e-mailu už chodí postřehy, pozdravy, také komentáře a dotazy na naše dnešní vysílání. Čili Lindo, ráda bych vám vyřídila velmi srdečný pozdrav od naší posluchačky Magdaleny Magdy Křížkové, která píše, že vás velice zdraví, děkuje za hezký a zajímavý rozhovor. Dotaz žádný nemá, jen vám chtěla říct, že lituje, že nemá momentálně televizi a že tak srovnané hodnoty ve vašem mladém věku je opravdu radost poslouchat, čili to je jeden hezký vzkaz. Krásně, děkuji. A ráda bych vám vyřídila i další pozdrav od posluchačky z Prahy, která má i dotaz. Velmi by jí zajímalo, jak na knihu, která je například v rozhovoru se Světlanou Vitovskou dost kritická k vnitřnímu chodu České televize, reagovali právě vaši kolegové a kolegyně z tohoto veřejnoprávního média. Nevím. Já opravdu nevím. Nemám na to žádné, upřímně, nemám na to žádné reakce, takže nevím. Není to zvláštní, že kolegové z České televize to se nezareagují? Ale to nebudu hodnotit. Dobře. Dotaz od mé bývalé kolegyně, která ostatně rozhlas opustila, možná i z důvodu, o kterých jsme tady spolu dnes hovořili, Kateřina Horáková, nás obě zdraví a ráda by se vás zeptala, jestli si myslíte, že syndrom vyhoření, nebo respektive, že na syndrom vyhoření novináře má vliv i toxicita samotného prostředí, nebo je to jen odraz nedostatečných vlastních hranic a neschopnosti odhadnout svoje možnosti. To je první část dotazu. Možná už jsme o tom trochu mluvili. Můžu ještě jednou ty dvě části? Toxicita samotného prostředí, nebo je to odraz nedostatečných vlastních hranic, toho, že nemáme dobře nastavené vlastní hranice a nedokážeme dobře odhadnout svoje možnosti. Myslím, že je to strašně individuální, to je důležitý říct. A často je to kombinace obou, anebo to může být jedno z toho, záleží, kde se pohybujete. Já jsem ty svoje hranice, já vím, že jsem asi mohla jít i za ně ještě, jenom jsem prostě nechtěla, protože jsem nechtěla, aby tím trpěla i ta moje práce, nejenom já sama. Takže já jsem si je prostě potom nastavila, řekněme. A toxicita prostředí, no, každé prostředí, kde jde o hodně, což v médiích jde, tak je asi něčím toxické, tak to prostě je a můžeme se jenom snažit to postupně ozdravovat. Vzájemně. Kateřinu by ještě zajímalo, co by pomohlo tomu, aby se v takovém prostředí dalo bez fatálních následků na fyzickém i psychickém zdraví pracovat déle než několik let. Co by pomohlo? Co by to oddálilo? Nebo co by to mohlo zmírnit, ty dopady? Asi nějaká společná diskuze nad hranicemi práce, řekněme, nad
Nad balancem mezi prací a osobním volnem a jako větší asi otevřenost i lidí, kteří to třeba mají jinak a mají mnohem větší sílu to tempo zvládat a mezi těmi, kteří třeba chtějí pracovat dobře a chtějí pracovat hodně, ale třeba ne pořád. My jsme, Lindo, na začátku mluvili o novinářkách bojovnicích, o novinařině jako boji, kterým novinařina bez pochyby je. Když jsme u toho boje, tak mám poslední otázku, protože víc času nemám. Zaujalo mě, že vy boxujete. Je to pro vás ventil, jak se vyrovnat s napětím, se stresem? Hrozně dobře to zafungovalo. Já dělám třeba jogu už x let a tam to zase funguje na jiný věci, na takový zvnitřnění sám sebe a uklidnění. Ale až ten box mi dovolil ze sebe dostat všechen vztek a napětí, které si myslím, že hodně z nás má a neventiluje ho a pak to třeba může bouchnout tam, kde nechce. Tak. Takže box je super, doporučuji. Ještě mi řekněte jednu věc. Je někdo, koho byste chtěla vyzvat do ringu a takzvaně si to s ním touhle cestou rozdat, vyrovnat účty? Já osobně bych pár lidí určitě i z médií jo, našla. Nebudu jmenovat, ale určitě jo. Ale já se snažím spíš na to jít takovou zatím citlivější cestou, což je třeba i ta kniha. Doufám, že to bude nějaký vzkaz a že lidi v médiích, třeba i muži, si ji nakonec přečtou. Uvidíme. A nebo jsem možná prostě jenom naivní v tomhle. Říká Linda Bartošová, která ještě vyřizuje pozdrav od mého milého kolegy, kterého tímto také zdravím. Michal Bureš píše, že nás obě zdraví, děkuje za výborný rozhovor, takže to je taky zdravím a děkuju. Poslední posluchačský přípodotek a komentář k našemu dnešnímu vysílání. Lindo, moc děkuju za to, že jste si našla na nás čas a přišla jste do studia a musím říct, že vám velmi držím palce a děkuju i za tu odvahu, že jste dokázala udělat tenhle krok, zastavit se a možná taky nám všem tím dala najevo, že prostě je možné tu odvahu najít a tenhle krok udělat. Díky moc za to. Moc děkuju i za vaši práci a za vaše otázky, bylo to moc fajn a ještě jsem si mohla pustit svoje písničky, takže paráda. Lindo, teď si můžete pustit poslední Blue Effect, Sluneční hrob, prosím, krátký komentář k téhle krásné písni, kterou mám taky moc ráda, z pera Vladimíra Mišíka. Já jsem chtěla prostě jenom jednu českou věc sem dát a my mladí často, nebudu to větvit, jo, jenom my mladí často možná tolik nemáme v sobě ten pocit toho češství a vztahu k této zemi tolik, jako třeba někdo, kdo o ní musel bojovat. Ale já vždycky, když slyším tuhle písničku, tak to mám. Možná ji znáte z Pelíšku, nebo určitě. Znám je. Je prostě nádherná. Linda Bartošová a Markéta Kaňková, dvě novinářky, které vám dnes po dobu jedné hodiny dělali ve vltavském vysílání Společnost. Teď už se obě loučíme a v závěru vám posíláme zmíněný Blue Effect a Sluneční hrob. A já samozřejmě říkám nakonec, buďte s námi, buďte s Vltavou.